AMX-CDC, nový Tier 8 střední tank. Mezi silné stránky tohoto stroje patří jeho silný motor, který mu pomůže se brzy dostat do klíčových pozic. Rovněž jeho 10-stupňovou depresi díla lze výborně využít na rány, abyste neukazovali příliš ze svého už takhle dosti papírového stroje. Zajímá-li vás můj názor na tento stroj a chcete-li vidět nějaké bitvy s tímto strojem, rovněž dále chcete například vědět, jaké vybavení je pro tento stroj vhodné, případně konkrétně analyzovat, jak s tímto strojem hrát, tak určitě zůstaňte u tohoto videa. Jak jsem již řekl v úvodu, jedná se o Tier 8 prémiový střední tank. Nenajdeme ho teda v technologickém stromě, kde Francouzi teda ještě nemají žádný prémiový stroj. Tento stroj se dal získat z události Ztracená divize, kde jste tento stroj mohli získat v podstatě třemi způsoby. Nebo jedním způsobem ze tří druhů kontejnerů. První druh kontejnerů byl za plnění klasicky misí, kde se dostávaly tyto informace. Každá mise byla ohodnocena určitým počtem informací. Za 250 informací jste si mohli odemknout kontejner. Kde jste měli nějakou pravděpodobnost na drop tohoto stroje spolu s IS-2 a FCMkem. Další možností bylo si koupit jeden z těchto druhů kontejnerů, ať už sadu kontejnerů Francie AMX-CDC, anebo spojenci 3 v 1. Logicky bylo výhodnější kupovat ty spojenci 3 v 1, protože jste měli větší šanci na drop stroje a celkově mnohem víc boostrů. Pokud jste neviděli video, kde jsem rozbaloval, dá se říct, unboxoval právě těchto 10 kontejnerů 3 v 1, tak je to právě předchozí video před tímto videem, tak se určitě můžete podívat a zkuste si tipnout, z kolikátýho kontejneru mi tento stroj padnul. Tak, pustíme se teda rovnou do povídání o tomto stroji. Tento stroj disponuje 90mm dělem, které najdeme vlastně na všech francouzských tancích od týru 6 po týr 7 a vlastně i stokový týr 8, včetně právě FCMka a CDCčka. Tento stroj teda, nebo toto dílo si vyzkoumáte na šestkovém Arlovi a přenášíte si toto dílo teda na týr 7. Pak na FCMko, CDCčko a myslím, že i 50 má toto dílo jako stokové. Jedná se o dílo, které bohužel nemá moc DPMka, má pouze 2250 DPMko, protože tento stroj mě osobně s mým loadoutem nabíjí přesně 6 sekund. Penetrace tohoto díla je velmi slušná pro Tier 8 střední tank, 212 mm penetrace na AP munici, 259 na goldové APCR munici a pak 45 na Hčku. Když to porovnáme například s pouhými 180 mm Super Pershinga anebo 175 mm na T54 mod 1, vznikne nám z toho opravdu velmi dobré dílo, z kterého není potřeba příliš střílet goldy, což už takhle s velmi vysokým koeficientem pro vydělávání kreditu dělá z tohoto stroje více než výborného moneymakera. Poškození granátů na tomto stroji teda 225, což je klasická hodnota pro 88 a 90 mm děla. Rovněž 270 damage na hečku je také normální hodnota pro toto rozmezdí kalibrů. Co se týče chování děla, tady máme velmi, velmi přívětivé hodnoty. 0,31 přesnost s dělem se dá po doměření dobře trefovat do weak spotu i na větší vzdálenost. Čas zaměření je 3,8 z maximálního kruhu, takže v praxi odečtěme si 2 sekundy, vznikne nám z toho 1,8. Což je, dá se říct, dobrá hodnota, nicméně disperze toho stroje, nebo disperze toho děla tohoto stroje je opravdu obrovská. Když jedete a když otáčíte věží, tak ten kruh se vám strašně rozměřuje. Tím pádem, když se potřebujete jenom třeba trošku posunout po věci a tak potřebujete opět strašně dlouho doměřovat, což je takový dosti drawback u tohoto děla. Dále si můžeme popsat trošku ochranu tohoto stroje. Stroj disponuje 1250 životy, což je velmi málo na osmičkový střední tank. Máte stejně jako na sedmém týru T6 Dracula, což je vlastně zmenšený verze, což je vlastně zmenšená verze CDCčka. Máte dokonce o 50 životů míň, než má třeba
RU251, což je osmičkový lehký tank. Tohle dá se říct taky takový lehký tank pohyblivostí, které se pak taky dostaneme. Stroj má, jak vidíte, absolutně žádný pancíř. Stroj má 30 mm vepředu, jak na vrchním plátu, tak na věži ze předu a 20 mm z boku a ze zadu. To znamená, že pokud potkáte nepřítele, jehož dělo je větší než 90 mm, automaticky vás probije kamkoliv dopředu, kromě mantletu. A jakmile potkáte cokoliv, co má nad 60 mm, což je v podstatě všechny šestky v topu, tak vás probijou do boku a do zadku automaticky. A tento stroj je vysloveně magnet na héčka, protože i CDCčko samo sebe probije héčkem ze předu, což není určitě pozitivní. Samozřejmě, když stroj nemá žádný pancíř, tak je logický, že to musí být vykompenzovaný něčím a to máme. Hnedka tady okolo kůníže. Desítkový motor, který má v základu 1200 koní, který jsem ještě osobně boostnul velkým benzínem, který přidá 120 koní, což je si myslím velmi super. V kombinaci s hmotností tohoto stroje, která je 34 tun, tak se dostáváme někam k výkonu téměř ke 40 koním na tunu. To je naprosto nesmyslná hodnota, když Super Pershing nemá ani těch blbých 10. Máte 40 koní na tunu a to z tohoto stroje dělá spolu s Drákulou pravděpodobně nejpohyblivější stroj ve hře. Je ovšem škoda, že nemá tu pohyblivost úplně stejnou jako Drákula, protože Drákula má maximálku 65 km za hodinu. Ve VGčku se asi řekli, že by ten stroj byl moc OP, kdyby měl taky 65 a proto mu dali pouhých 57. Což ten stroj strašně limituje. Máte strašně výkonný motor, máte potenciál jezdit třeba i 70, ale jezdíte 57. Takže vy po rovině těch 57 dosáhnete naprosto bez problému a přesto se prostě nedostanete. I z kopce, například na Middleburgu, když si to valíte dolů s Drakulou, nemáte problém dosáhnout 70, s tímhle maximálně 62-63 km za hodinu. Je to docela škoda a ten stroj to dosti limituje. Nicméně, tady jsou taky krásné hodnoty. Otáčení stroje 47,5 stupně otáčení podvozku, 45,5 stupně otáčení věže za 6, 7, já a matematika za 8 sekund, pokud se nepletu, ne, to je moc. Za 6 sekund se otočíte dělem kolem své osy. To je docela slušné, ačkoliv tady máme tady i pohyblivější stroje, co se týče otáčení. Například, teď nic nenapadá mentálně, lightweight, bo asi to je růčko. Ten Drákula to má asi taky rychlejší. A s tímto strojem opravdu není vůbec žádný problém si obtočit jakýkoliv pomalejší těžký tank. Stroj má v základu 250 metrů dohled, který jsem podpořil ještě croissantem a silnou kávou. A co se týče vybavení, tak optikou, která je pro tento stroj docela důležitá, protože když zůstanete například sami proti více nepřátelům, tak máte pohyblivost na to se pohybovat po mapě a flexibilně reagovat na situaci. A je podle mě dobré mít právě dosti vysoký dohled. Když už jsme u toho vybavení, tak můžeme si teda shrnout, co dál na tento stroj nasadit. Určitě hydraulický nabiják, který vám sníží čas nabíjení. A já jsem pak zvolil vertikální stabilizátor právě proto, že to tělo má strašně velkou disperzi při otáčení věží a při pohybu. Vylepšení pohonidla je blbost, protože stroj zaměřuje rychle, je tady pouze problém s tou disperzí, který částečně řeší vertikální stabilizátor a ventilaci bych pro tento stroj osobně nedoporučoval, podle mě tento loadout je úplně nejlepší. Co se spotřební doplňků týče, zvolil jsem sadu nářadí, multifunkční balíček a adrenalin. Místo adrenalinu se dá tady určitě použít ten zvýšený pohon motoru, který vám zvýší už váš takhle brutální koňský výkon, který je 1320, používáte-li jeden benzín, tak si k tomu ještě přičtěte 20%. Budete mít stroj, který vyšplhá podle mě úplně jakýkoliv kopec. Co se zásob týče, zvolil jsem vylepšené palivo, které zvýší výkon motoru o 10%, což je 120 koní, což je hodně koní. Dále, jak jsem říkal, horká káva. A paradoxně ochrannou sadu, protože tento stroj má všude, kam se jen podíváte, munici a velmi rád hoří. Takže
co rána, dá se říct, ze předu, z boku nebo ze zadu vám dá munici. Takhle přes kolečko jde krásně dát munice. Proto jsem se rozhodl toto nebezpečí alespoň částečně eliminovat ochrannou sadou. Jak jsem již řekl právě v úvodu, tento stroj disponuje 10 stupni deprese na vašem děle. To vám výborně umožní sklopit váš kanón směrem dolů a hrát to například přes horizonty, abyste ukazovali jenom co nejmenší povrch vašeho stroje, vaší věže, která je teda dosti papírová. Ačkoliv ten mantle dokáže sem tam něco odrazit. Díky pohyblivosti tohoto stroje se dá tento stroj hrát na začátku bitvy jako scout, jako průzkumník, naspotíte si nepřátelský tým a jakmile tak to učiníte, můžete si třeba poodjet do druhé linie vašeho týmu a díky přesnosti tohoto stroje proměnit několik ran z větší vzdálenosti, aniž byste například byli spotnutí. Případně pokud uvidíte nějaký izolovaný, například těžký tank, není problém si ho utočit. Jiný problém toto dělá je kromě disperze, teda trošku to poškození za minutu. S mým loadoutem to nabíjí 6 sekund přesně, s adrenalinem 5 sekund přesně. Přičemž s tím 6-sekundovým reloadem se dostáváme na DPM 2250. A není to úplně moc, na tom týru 8 už máme stroj, který mají třeba víc. Třeba Centurion, máme tam pak tuším Pershinga, který má ale trochu menší. Pershing nabíjí tuším. Protože nabíjí tuším přes 6 sekund. Máme tam Pantera, například Pantera 8.8, který má opravdu brutální DPMko. A s Panterem 8.8 se určitě nechcete přestřelovat. Tak, jak tak nad tím přemýšlím, to by bylo asi všechno ke kecání v garáži. Na Armor Viewer se tentokrát nebudeme dívat, jelikož to není vůbec potřeba, protože není vůbec třeba ukázat weak spoty. Weak spot je takhle máte tank a weak spot je takhle všechno. Kromě mantletu. Pak takhle všechno a takhle. Takže právě jsem vám ukázal výkpoty tohoto stroje. Takže se vrhneme rovnou na pár bitev, které se mi s tímto strojem podařilo zahrát. Nebudou nějak epické, spíše budou demonstrovat, jak s tímto strojem hrát. První bitva, nacházíme se na mapě Middleburg a jedu v chatě s velitelem českého klanu Hápky, nejlepšího českého klanu. A jedu teda zádu, on řídí taky CDCčko, má tam tu strašně strong OP hezkou drahou goldovou kamufláž. A spadli jsme se teda teďka tady nahoře. No a rozhodli jsme se jet právě podívat tady nahoru, co tady všechno bude. Já tady jedu docela agresivně, protože mám stroj opravdu velmi rychlej. Sami vidíte, jak jsem si sem do této pozice velmi rychle dodrandil. Ovšem, zanedlouho se stane, že těch nepřátelských tanků tady moc nebude. Jediné, co tady nahoře spotneme, tak nebo já spotnu, tak bude to šestkový VKčko, kterýmu jsem dal teda na auto M1 ránu. Teďka dostal ještě druhou ránu. Dáda ho teďka zramuje. A já ho dorazím hečkem na zadek. Krásně přes depresi. No, takže první kill by byl. AT-15 dostala 6 na ran za jízdy. Toto dělo nemá moc tendenci se trefovat za jízdy. A drandím si. Tady druhá rána na auto M velmi krásná. Bohužel jsem dostal jednu ránu od toho ATčka a druhou od toho sučka, který mi hnedka dal řidiče. Řidič je další věc, kterou tento stroj hodně chytá, protože ten přední plát je hodně velký a ten řidič tam sedí, takový rozplácnutý, asi je dost tlustý, od žraní croissantu a pití kafe, tak dostává hodně zásahy. Takže tři nejčastější věci tohoto stroje je zápal, munice a řidič. Dal jsem si tady ránu hnedka do toho sůčka hečkem na záda, teďka ránu do té AT-15 a druhou ránu jsem ji zabil. Je tady ta J3, máme už tady mimochodem 3 kily v četě a tady rovně vidíte, že to DPMko není úplně šťastný. Že například ty německý osmičkový metka mají určitě to DPMko větší, třeba Indian Panzer nebo RUčko, což není metko, to je pravda. Ovšem, když si takhle dvě CDCčka odchytnou IS-3, tak to je docela pro tu IS-3 špatný. Tady jsem bohužel ještě schytal ránu, naštěstí si mě nerolnul. Mám teda teďka 3 killy, Dáda má jeden, já vyžírám teda další kill.
A máme teďka teda už šestky v šitě, Dáda předtím taky vyžral. No a já jsem dal ránu, Dáda dá Helsingovi ránu, tomu Helsingovi, a teď říká, ať se mám vyžrat, ať máme Redleyho Walterse. Takže tato bitva, spíš tady nebylo to nějak výkonově OP, spíš tady bylo vidět, jak se s tímto strojem dá hrát, jak je možné využít jeho pohyblivost a kooperaci v četě, například druhým CDTčkem. 3000 damage, taková lehce nadprůměrná bitva, ale vrhneme se na tu druhou, která bude o poznání zajímavější. No a tady jsme na mapě Vineyards, neboli Vinice. No a jelikož mám velmi rychlý stroj, která ovšem limituje ta maximálka, tady je vidět, že ten stroj by mohl jet víc, že má na to ten výkon, bohužel ta maximálka mu nedovoluje. A je to taky v PC verzi, že má právě 58 km za hodinu, nevím, proč mu nedali víc, co se dá dělat. Dal jsem si tady agresivně na pozici na mid, vidíte, že jsem tu byl docela o poznání dřív než Eručko. Nicméně jsem tu nic nespotl, tak jsem rozhodl, že se vydám trošku dopředu a pokusím se spotnout například jejich heaviny, které pojedou z jejich báze do toho města. Tady jsem se zastavil, zkoušel jsem tu něco spotnout, bohužel jsem tu nic nespotl, zase až takový dohled nemám. Tak jsem se posunul opět o kousek blíž a tady se hned objevila nějaká farmička. Nejdřív v podobě tygra a pak druhého tygra a jeska. Instinktivně zapínám adrenalin a střílím do toho, do čeho je nejjednodušší střílet s tímto dělem, neboli do stojícího tanku, protože nemusím hýbat věží, tím pádem se mi dělo nerozměřuje. Dal jsem teda tomu ISku teďka už čtvrtou ránu v pořadí, krásně využitý adrenalin, kdy jsem měl teda ho zapnutý po celou dobu střílení, a což je dobrý. A další rána tady hnedka putovala do 50. Tady jsem zkusil jedno blinda, ovšem, což se potvrdilo, že to byla úplná blbost, protože on se tady spotl. Nicméně já jsem stihl přebít, když hloupě couvnul, tím pádem teďka už jsem si ukradl svoji šestou ránu v této bitvě. Mám zhruba teďka 12-13 damage, čili takhle na začátku pěkn a rozhoduji se pušovat nepřátelům na záda. Tady využiju výborně depresi toho stroje a budu střílet tady toho tygra dozad. Dám mu jednu ránu. I v tom minulém replay jste viděli, že jsem vůbec nemusel goldit, že ta penetrace je opravdu dostačující. A 212 penetrace, když jsou náboje skoro zadarmo. A pokud fakt negoldíte, tak s tímto strojem vyděláte kopy peněz, což mimochodem uvidíte i ve výsledkách této bitvy. Tady jsem trochu prostě vytlačil toho kometa, abych si sežral toho tygra. Bohužel mi byl vyžrán dříve, než jsem ho chtěl ukořistit já. Tady jsem udělal trochu chybu. No, šel jsem potom Tigrovi, bohužel mě trefila ta, jež tuším, že to byla IS2, nebo LTTBčko, nebo něco takového. No, tady jsem bohužel netrefil tu ISUNu, trošku nešťastnou ranou, mohl jsem si dát ještě pak o ranu víc. No a tady teďka vidím, že to LTTBčko nám rašuje na ty naše stroje vzadu. Tím pádem já se otáčím a budu se pokoušet jim jet pomoct. Nicméně, tady se objevil tygr, který naštěstí pro mě zachrtkoval. Nabil jsem si adrenalin a toto je právě třeba špatně využitý adrenalin, kde jsem po dobu zapnutého adrenalinu stihl dát už jim pouze dvě rány. A to obě do toho tygra, který si pro obě ty rány úplně hloupě najel. LTTBčko tady zkoušel nějaký šílený snapshot, já jsem tady vystřelil do Borise. Bohužel jsem nepřebyl na héčko, protože bych ho asi tím héčkem netrefil, on jel docela rychle, nicméně teďka jsem tím héčkem už docela dost strestal. No a nyní teda lehce vyhráváme, nicméně teďka nepřijel dorovnal a on má ještě tu Isunu, která teď jsem nemohl s tím nic dělat, on mě trefí. Co se dalo dělat? Ten Edelweiss, který to hrál tady moc dobře, mimochodem díky němu a díky nám dvou jsme tu bitvu vyhráli. Edelweiss si tady držel HPčka, to je krásný snapshot do toho LTTBčka a vidím, že na zádech mám pade 120, pardon, pade stovku, která mě má na zásobník na dvě rány. S tím pádem, s tím Edelweissem jsme propušovali, zabili jsme Borise, dali ránu tomu LTTBčku a já jsem si tady zajel za tento horizont, protože vím, že pade stovka má strašně dlouhý aim time a že mi tu věž netrefí, nebo jsem v to aspoň doufal. Takže jsem mu tam dal jednu ránu a on nestihl ani zareagovat. Teďka tady udělám trošku chybu, a 50 bude koukat na mě, vidíte, dáme opět drivera. Nicméně teďka už je na ránu, což je dobrý. A náš Edelweiss má ještě HPčka a může se od něj ještě nechat trefit. A sice ta 50 se mnou asi chtěla honit kolem baráku, ale když mám prostě takřka 40 koní na tunu, tak
Takhle to nefunguje. Podíval jsem se, Edelweiss mu dal ránu a já jsem se ho teda dokončil. Tato bitva už teda byla opravdu o poznání zajímavější, jak průběhově, tak výsledkově. 4400 damage první třída High Calibre a vidíte 197 000 čistýho. Za misi jsem měl 38 000, takže řekněme 160 000 čistýho s prémiovým účtem za takovouto bitvu. To znamená, že pokud například bude mít to CDCčko narozeniny a dáte si s ním třeba 5000 damage hru, klidně můžete jít třeba přes 300 000 do plusu. Takže jinak ještě jedna věc, tento stroj má největší koeficient na výdělky ze všech osmičkových prémiových strojů, víc než třeba Super Pershing nebo FCMko, takže s tímto strojem opravdu jedna radost vydělávat, plus vás to bude bavit, protože ten stroj je prostě zábavný. Tak jo, pokud se vám tato recenze líbila, můžete ji určitě ohodnotit lajkem. Na obrazovce vidíte uprostřed tlačítko odebírat, pokud byste nechtěli přijít o další videa z mé tvorby, a kole máte různá další videa, která si můžete zhlédnout, pokud vás to například zajímá. Pokud vás například zajímají recenze na francouzské heaviny, 50, 50, 20, případně nějaké replaye s nima. Tak jo, já vám moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.